Kapela se jmenuje Po tobě, že? Znamená to, že ty jsi hlavní, nebo to máte taky, ne 50-50, protože vás je tam víc, že jo, ale jak to je? U nás jako funguje demokracie, protože nemám koule na to, aby to bylo jinak. Protože prostě, když to tak nemá být, tak ten člověk musí mít fakt podle mě obrovský koule. Ale je to tvoje kapela vlastně. Hmm. Ale vlastně je poměrně těžký mě vyhodit z té kapely. Tak to je jediný, jako jo, takový. Až budeš dělat novou kapelu, tak jak se bude jmenovat? Já doufám, že už nebudu dělat novou kapelu a tím bych to uzavřel. Kapela Navrátil, já nevím. No. Ne, Mira je jako pěkný název, to je dobrý. Takže to všichni akceptovali bez problému, jo, na začátku. No vlastně bych to vůbec jako nerozvíral, to nevím, ale přišel s tím bubeník na začátku, že mu to přijde jako dobrý abstraktní slovo. Mě to na začátku vadilo, protože prostě jsem neměl pocit, že to je jako Miraj a jeho doprovodná kapela, protože my jsme vždycky měli rádi taky kapely jako Red Hot Chili Peppers, Green Day, ty kapely se nemenovaly Bono nebo Anthony a tak. Takhle. Ale zase Bon Jovi, pozor. No jasně, no, tak jsou výjimky, ale nějak jsem nepocitoval z toho, jako, že by to byl dobrý směr, že bych byl, já nevím, Karel Gott a jeho kapela, ale pak jsme hledali názvy, které byly tragický jeden vedle druhýho. Pamatuješ si nějaký z těch tragických? Kluci. Aha. To je tragický. To stačí. Hledali dlouho. Byli to kluci s tvrdým i, ne? Protože holky měly mít. Tím by to bylo zajímavý. To nevím, pak tam bylo nějaký AI, což je jako Artificial Intelligence, roboti. Ale tak ono to Miraj není tak špatné. No právě. Taky tam je to AI, ale jako. No. Jasně, jak jsem po roce přišel, že bych to teda chtěl vzít zpět. AI. Jsme to spojili, vidíš to? Jasně. Hezky. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.